V areálu v okrajové části Smiřic žije asi 40členná komunita Rómů. Místním lidem je trnem v oku kvůli nepořádku a zápachu. Dlouhodobě se v okolí navíc objevují i černé skládky. Odpovězte mi na jednu jedinou otázku. Jo. Kdo z vás má zaplacenou popelnici? Já tam mám popelnici. Jo, kdo další? Přesně, já ji tam mám, Na satelit máte, na popelnici ne, takže kam ten bordel jde? Pantalonoš taky platí. Kam ten bordel dáváte, jak likvidujete odpady? Já teďko nepracuju, tak neplatím asi 3 měsíce, já se přiznám. Pozemek i budovy vlastní podnikatel ze Svitav k poslednímu červnu vypověděl nájemníkům smlouvy. Pak chce pozemek prodat obci. Místní radnice počítá, že v těchto místech postaví sběrný dvůr. Tento areál koupíme, v podstatě bude podroben demolici, protože řada těch nemovitostí vykazuje zásadní statické vady. By se to mělo zbourat, protože to vypadá hrozně. To tam tu zapáchá všechno možný, no. Je to tam hrozný teda. Tohle to je otázka už x let a o tom nedebatuju. Romové si tak musí hledat jiné bydlení. Vysilovat se bude muset, že jo, když teda smlouvu už nám dál nedá. Lidi už si tady schánějí taky všichni, takže už si někdo něco sehnal a my scháníme taky dál. Nevím, na čím jsem, ani tady, ani tam. Prostě mám zbavený 2 lidi, o který se starám. A prostě bych si přála, aby jsem od někoho něco získala. Demolice domů by mohla začít v září. Sběrný dvůr přestěhovat na začátku příštího roku. Jan Dušek, RTA, Smiřice.